3, 1! Kde nahrajeme reality je jedno, jestli jste vepředu nebo vzadu, ale pouštějte všechny balónky, které máte. 3,5 milionu balónků! Jenom ať to všichni vidí. Některým už to ani nevidá. Hej, ale to je bomba pohled. My jsme vám zapomněli říct, že v každém balónku byl litr. Tady to můžete zjistit, když je prasknete, v každém balónku byl dárek od MM Reality pro své zaměstnance 1000 euro. Tato firma si to může dovolit. Mám pocit, že v Pardubicích budou mít Vánoce. Takhle se zahajuje olympiáda, mistrovství světa ve fotbale a 4. ročník našeho MM Festu. Dám 15 milionů tomu, kdo to všecko pochytá. A já holubice na příští MM Fest každému do ruky. Točí to vůbec na helikoptéra nebo netočí? Asi netočí. To je nádherný pohled. Fotíte to? To je nádherná. Zelená, červená. Možná příští rok budete prodávat i balónky.